okénko Martina Sáblíkova po rybníku. Teď už Hrabal a Krenželok. Pozor, tam byl bolestivě zasažen právě Ivan Litvinov. A je tam bohužel krev a to není hezké. Tam byl pravděpodobně Litvinov zasažen do obličeje. Tak teď určitě budeme mít krátkou přestávku, protože se bude muset čistit led. No a Litvinov okamžitě odjíždí do útrop stadionu. No, tak pojďme se na to podívat, tady to snad rozklíčujeme. Přišla střela od Modré, od Krenželoka. Oh, tak, no,